Chtěli, abych to přepsala a abych to upravila a abych to prostě celý předělala. Aby jsem si dala tu podstatu a jinak, že to je dobrý. Takže já jsem říkala, víte co, já jsem si tu knížku vlastně psala tak jako jenom pro sebe, abych si jako dokázala, jestli jsem schopná napsat knihu. A abych ji předělávala, tak to jako nechci. No dneska v obráceně, dneska by měli vydat jako příkladnou. Mm-hmm. Jako vzor, ano. Jak se nebát jít do těchto témat a jít do téhle problematiky. Ale ty jsi tam někde zmiňovala, že to tam není vlastně ani. Tak já musím přiznat, že znám obsah, ale nečet jsem jí. Mm-hmm. Ale to je o přítelkyni a o příteli a o přítelkyni. Mm-hmm. Ale tam je konkrétně nějaký lesbický, jak si poznatek? Ani ne, spíš ale stačí. Spíš než fyzično, tak je tam to duchovno. A ta potřeba vlastně, tý přítelkyně. A ty přítelkyně, nebo vůbec jako lásky dvou lidí bez rozdílu pohlaví. Protože si myslím, že, a myslela jsem si to už tenkrát v těch 19, že láska prostě může mít strašně moc podob, ať je to prostě láska dvou lidí stejného pohlaví, nebo láska matky k dítěti, nebo dítě miluje svoje rodiče, nebo prarodiče, že ta láska může mít jako spoustu různých. Ne, a mě, já jsem si pak říkal, že to tam možná vůbec ani tak míněný nebylo, oni to tam tak našli, že jo. Jasně. No ale tak ty takhle píšeš, se zpíváním to teď počká chvíli, že jo. No to počká ještě dlouho. Ale můžeš zpívat doma, znáš to, dneska zpěváci zpívají doma. Na kytaru a... Ne. A to tě ne to, to není, bez lidí. To je fakt jako smutný a navíc já si myslím, že teda letos to ještě nebude. No. Nebo možná třeba, víš co, hele, co my víme, co když tohle je fakt začátek nějaký start-up novýho prostě života, novýho režimu. Začal si se tak jako šťastně vlnit přitom. Třeba je možný, že já se ke své práci už nevrátím nikdy. Je to možný? No, že jo. To pro každýho. Takže já to takhle beru, sice mě spousta věcí štve. Zapojila jsem se mimochodem do velmi zajímavého občanského hnutí Zdravé fórum, které netlem se, který... Mimochodem jeden z těch protagonistů je bývalý šéf baletu Národního divadla Petr Zuska, který tě pozdravuje. Moc ho pozdravuju ano. Taky. A... tam aspoň člověk může nějak něco říct k té situaci. Ale to můžeš říct doma v pokoji. No já vím, ale tak združuje to jako víc lidí, ale říkám já... Vy se scházíte nějak? Ne. No já, že bych to musel nahlásit. Vy si nechodíte třeba na fotbal nebo nějak. A tam si hrajete Zdravý fórum a kolem padají lidi s koroňákem, hele. A vy tam to, no tak dobrý, ale tak ty seš aktivní, já to chápu, že taky musíš mít nějakou aktivitu, když zpívat se nedá, já myslím, že ještě zpívat budeš. Fakt jo? No. Minimálně tady dneska, že jo? Minimálně tady, ale tady musíme, až tady nebudou lidi, protože to jsi někdy četla, jak je to s tou nakažlivostí, když zpíváš? Jsem teda v šoku. To je, viď? To jsou takové věci, že jako když jsme se dívali na tu Pyšnou princeznu, jako že tam... Nemohli zpívat, že běhali přes ty hranice. Jako. No ne, ale že to asi 150krát silnější. No. A nebo zákaz vycházení, že jo? To bylo naposled za Heidricha, že jo? No, ale to když jako zbojíš zrovna, on není zákaz vycházení teďko snad jenom večer, ne? No, večer po 9. hodině. A no. To ti přijde jako v pohodě. No tak to bylo všude ve Francii, to bylo já taky. Podívej, tady ještě se pořád může třeba cestovat, v Izraeli nikdo nikam necestuje, tam je zavřeno, teďko dovolej 200 lidí za týden. Ona, víš co, venku je jeden rozdíl, jak já říkám, tam se lidi bojí dvou věcí, covidu, jako my, a prachu, který by to stálo, kdyby ho nemocnili. Mm-hmm. Protože oni ti zaplatí stát pojišťovna tu léčbu, tu akutní. Mm-hmm. Máš tam spoluúčast, je to pojistka. Takže říkají, že v průměru to vyjde na $1,700. Mm-hmm. Poplatníka. Uh-huh. To by tě nezabilo. Ale když pak budeš mít nějaký následky, jakože někdo má, to už jsou následky. Yes. Záleží na pojistce. Uh-huh. A pojistku dělá zaměstnavatel. Když ho nemáš, záleží na tobě, jakou jsi udělal. Takže tam jsou lidi navyklí vůbec s nemocema. Bojí se nemoci a toho, co bude stát. Jasně. Takže oni jsou k tomu daleko ostražitější. Zatímco my máme, dělají mi blbě, tak s tím něco udělejte. A je to vlastně zadarmo. No, je no. No, zatím. Zatím. Třeba nebude. No, ale to je jedno, tak ty máš tyhle ty koncepty zpívání. Počká, co děti? Mají si kde hrát. No.
No děti... Starají se o tebe. Starají, no proč by se o mě starali? Já se ptám, na tom, no tak děti... Na tom nejsem tak blbě. Jako děti jsem... jsou tvůj důchod v podstatě, jak se říká. Jo. To tak bylo. Mm-hmm. No tak až to nastane, tak já myslím, že se postarají. Dcerám bude 1. dubna 29. 29? No. To je neuvěřitelné. Viď? No. No. A babička ještě nejsem, teda asi dlouho ještě nebudu. Jak to víš? Od včerejška. Ty od včerejška víš, že nebudeš dlouho babička? Mhm. Jo? No. Ti řekli, jo? Mhm. Ale jako to je jejich život, tak já jim do toho jako ne. Počkej, to ti řekli obě, jako nebo já? No prostě jsme se bavili na to téma, že tak jako nechci prudit. No to se včera bavili, dneska pozná Jardu a pozejtří bude všechno jiné. Ale nepoznají žádného Jardu, protože už každá má svého no. Jako stabilnějšího nebo stabilního partnera. No. No a tak to, až to přijde, jak to přijde. No teď jo, na tom špatnýho není, no tak až bude mít bříško, jak ti řeknu, to jsem tenkrát kecala, no. Jo, jasně, jasně. No a syn, tam sedí v té bílé košilce, no. V první řadě, tak ten mi dělá radost. Jo, no. To si vůbec neumím představit, že bych já dělal takhle radost třeba rodičům. A čím ti dělá? Už jenom tím, že je. A že je, tak u nás to bylo obrácené. Že je vtipnej. Taky jo. Mě někdy sere, ale prostě to je normální. Je, no jako tak, děti zlobějí prostě. Já zase to měl obrácené, já je sral pořád a někdy jsem jim udělal radost. No a vidíš, co z tebe vyrostlo. Nečekaně, no ale tak to člověk jako dítě za to nemůže, to nemůže. Má nějaký vklad. No jasně. Já byl hrozně protivný dítě. A třeba to rodiče dělali špatně, třeba někde udělali chybu. Tak já byl čtvrtý dítě, to nebyli žádný bažanti jako nováčci. Jasně. To byli rutinovaní rodiče a najednou byli zděšený, co se jim to objevilo. A už neměli sílu. No sílu, celá rodina do toho dávala všechny síly. A kdy to přešlo? Co? No jako kdy se to zlomilo. Předloni. A David byl to samý, že jo? Taky ne, jako David byl trošku jiná. Takový lumpíček a... Čím je starší, tím je... Ne, David měl jednu výhodu, to, že on jako vůbec přežil v těch prvních dvou měsících, byl zázrak, že jo, tak on byl mezi životem a smrtí dva měsíce. Takže to mu dělalo jakýsi pardon základní, jasně. Ale pak jako uměl taky svoje. Ale u něj to mělo jiný koncept než u mě, no. Ale taky to byl jako záběr docela. No tak ty s dětma máš poklidný život. Tak co to je poklidný život? No tak... Neřešíme nějaký jako fatální problémy. No co ty žiješ taky šťastně? Výuku. No dobře, a tak jste si udělali kadibutku a prosím vás, jestli se můžu decentně zeptat, byste předtím neměli nic? To jste jako šikul a vy jste neměli hajzel nebo co? Měli jsme normálně ten profesionální, z kterého jsem sejmul tu. Jo, klasiku jako normálně. Klasiku normálně jako mísa. A to jo. A vy si tohle děláte jako pro požitek? To bylo dělaný... Na svatbu. Na svatbu. Jak na svatbu? Mojí svatbu. Na vaší svatbu tatínek udělal kadibutku? Přesně jo, tak. Že přijedou hosti. No? No, my jsme to totiž měli v takovém sadu jako venku, kde nebyl záchod, jo, takhle. Takže jsme si to vyrobili tam jako. No tak to je lepší, no. Samozřejmě, než si objednat ty fuj fuj, nebo jak se to jmenuje. No náhodou to jsem taky přivez. Tam taky? Tam bylo, kolik bylo? Co? To byla, jsme trefili s tou svatbou, to trefila, že mohli přijít občani. Mm-hmm, kolik jich bylo? Jo, lidi, tak 80. No, 80. Jste měla 80 lidí na svatbě. A to je hodně nebo málo? No, to já tolik lidí ani neznám. No, tak to jsou ty příbuzný a tak jenom dětí bylo třeba 15 minimálně. No, ale tak to je velkou svatba 80 lidí. No, ne. Tak proto jste dělal vlastně ty toalety a že jste udělal jenom jednu kadibutku pro 80 lidí. Já jsem v té době byla Stardance, kde jsem se pokoušel zvítězit marně a já hodně dělám jako třeba přijedu na exteriéry, jo, a točíme někde, já se hned s těma lidma seznamuju, koukám, co by se tam dalo se přiučit a tohle. A tam byly výborné tyhle ty toalety pojízdný, takže to je jeden z největších zisků ze Stardance, že jsem si tam smluvil kontakt. A pak jak jsem, pojízdný, jako ty? No ta maringotka, jak bývá na natáčení. Jo, tohleto. No takový, ale dneska jsou fajnový, že jo, je tam hudba. No jasně. Že jo. Toaletní papír. No to, jasný.
Takže já jsem to připsal za auto, pronajal jsem to. To jo, na tu svatbu. No, a tam chodili všichni ty hosti, na tu kadibudku jsem chodil já. Ne, největší fronty byly. Aby se zajela. Jako. Jo. Ale prosím vás, aby jsem koukal, vy máte chalupu a u chalupy máte ještě nějakou malou chalupku, že jo? No, to máme v Jindřichově Hradci, kde byla ta svatba, má chalupa, a pak je takový sad, který je jakoby kousek dál, tam je taková malá chatka. A vy si děláte takhle budky, hodně? Budky, no. Některý jsou kadí, některý jsou klasika. A já mám v Bubenči, kde jako bydlíme, tak tam máme domek, jako vilu, že? A 18 kroků, tam, kde byl kompost, který se nedařil, jsem si k 50 nám postavil takovou chatku zahradu. Taky budku, další. Další budku a... Tak počkejte, to projdeme. Na chalupě v sadu jedna, pak byla kadí budka na svatbu a třetí máte v Bubenči. Ano, a ty říkám takový... chata Jaroslava Foglara a když nemám čas, jakože práce a nemůžu odjet, tak jedu na tu chatu, čili jdu 18 kroků na ten kraj té zahrady a tam jsem si opravil takový malý kamínka a tam prostě topím. A mám tam postel. Tam jako na venkově? Jo, tam žiju. A když rodina odjede a nechaj mě tam, tak já nejsem v tom velkém domě. Já zpravidla žiju tady v té chatě Jaroslava Foglara. Prosím vás, co vy jste jako schopný všechno opravit? Jenom pak na Mátkově. Ve mně to vždycky tohle přijde tak nespravedlivý, že někdo umí skoro všechno a někdo vůbec nic. No jenom takový základní věc. No tak čeho si ceníte teda takhle, no? Takhle, já bych třeba chtěl umět opravit hodiny, jo. Jako velký nebo malý? Jako pendlovky nebo no, náramkový? Pendlovky, jako. Pendlovky. Protože ty na... A já bych sem chtěl se ještě vyučit v tom, já jsem si půjčil jakou knihu, ale to jsem zjistil, že jako tím se do hodin jako nedostanu. Tím se nedostanu. Ale byl jsem tuhle, objevil jsem hodináře v Bystřici, na Jindřichovém Hradci a ten mi říkal, že nedávno mluvil s nějakým mistrem odborného výcviku, jo? A ten měl jenom dva žáky, že jako se na to nikdo nehlásí, to je možná ty lidi, já nevím. Ale pak má ještě kurz rekvalifikační, kam chodí nějaký chirurg, jo? Nějaký borci, který sbírají ty hodiny a strašně by je bavilo si umět opravit, tak on vyučuje tyhle ty lidi. Tak jsem si říkal, že tam bych se mohl chytit. A vy to máte jako utkvělou takovou představu sen hodiny, jo? Já miluju mechanické věci. No to já chápu. Tam je to vidět, to můžu pochopit, jak to funguje, jo? Elektroniku a tohle to mě, elektřinu, tomu taky nechápu to, co to dělá. No tak to bude jedno, a elektroniku taky ne, jo? Elektroniku taky ne, když teď jsem rozebral CDčko, praskla mi tam řemenička. Jo, no tak vy jste asi poslední ve baráku, kdo má to, ne, CDčko. To je možný, no. No. A já jsem rád poslední. Jo, a Eliška, tak vy tatínkovi pomůžete, že potřeba s elektronikou, ne? Tak co se elektroniky týče, tak to asi ne, ale jinak jako šroubování a řezání police a tak, jako si to vám taky jde, jako... jo? No. A prosím vás, a máte ještě sestru, že jo? A ty to taky jde? Dvě sestry, a tím to taky jde? No ne, tak jako mě. Tím to tolik nejde. Cože? Tolik jim to nejde, jak jsme to říkali. Eliška, ty seš jako kluk, ale jinej. Jak v těch třech dcerách. Jo. Ano. Ale, no a tak z toho je vidět, že se ta dědičnost, nebo ta šikovnost dědí na jednu stranu. U nás teda už asi 300 let nebyl nikdo šikovný. Ale proč se dědí teda i ta nešikovnost, že se to nějak nezlepšuje nebo tak? Ale na druhou stranu, třeba s elektřinou si nevíte tak rady, jo? Ne, s elektronikou, to nemůžu pochopit, to není vidět. Nevím, jestli jsi někdy viděl elektřinu, to není vidět. No, viděl jsem ji krátce, oblouk jsem viděl krátce. Potom, co jsem ho způsobil šroubovákem, tak jsem ho chvíli viděl, on mě tak pozdravil a já pak jsem se z toho probíral pár dní. My jsme taky vlastně viděli, ale no, jak si to jsme dělali zase studnu. Studnu, já jak jsem dělal tu kadibudku, jak jsem současně dělal studnu. A vy pořád do země jako nějak. No, a tam to tatínka krásně probilo, to jsme viděli tu elektřinu všude, to bylo... Jo, když jste dělal studnu. Stál v té vodě a jako jel s tím, co to bylo, aku kladivo nebo co? Ne, to bylo, čerpadlo probilo a tam lítali blesky tou studnou a oni se báli a
Já už ne. A vy jste se šťastně smál. Ale že pořád do té země, tě země to je vždycky taková námaha vůbec se do ní dostat. Máte stroje teda, jo? No, co to šlo, jsem šel ručně. Pak to jako nešlo. Tak to, není, to je ze šílení, jak to jde pomalu. Strašně. Že kopne nic a jdu o to. Myslel jsem, že budu na písku, byl jsem na nějaký úplný prostě dláto, takový drobečky. No. A pak jsem objevil věc. To je, já myslím, že věci, které potřebuju, vždycky jako potkám, jo? Že mi je přinese. Zadal jsem si hydraulická zbíječka Jindřichův Hradec. No. A vypadlo mi půjčovna, no. A tam byl olejový, to je přímo na to jako stvořený, to je, no. Do té studny by neměl ten proud, ano. To jsem zjistil. A ten kompresor je jako mimo, běží oběh jako tlakového oleje. Ano. Jo? A... No. A to teda je hrozná práce. Hrozná, to člověk pak vystoupí a ty borce na ulici obdivují, člověk vyjde ven a furt v posteli. Furt... Jak dlouho jste se třás? No právě do večera, furt celou noc a ráno jsem šel zas do té studny. Tam pak ráno se jenom musí synchronizovat s tou mašinou, aby nešel v protitřesu. No. To bude úplně šťastný a úplně ho proškolí. No ale tak teďko je taková přestávka, to všichni známe, že jo, s tím herectvím. Ano. My taky, no, ale na druhou stranu... Tak až se to přečká, tak vy máte tu výhodu, že kromě hraní taky režírujete. No. I jste si napsal nějaký hry, že jo? I jsem pár věcí si napsal. No, takže vy si můžete teď psát na to období, až to půjde, ne? Já teď jako dost vlastně točím. Jo. Já jsem takový jako... Tak teď jste dělal ten Vyšehrad a pak jste dělal ještě... Teď dělám s Jirkou Vejdělkem nějakou věc, v ulici točím leta. V ulici. Bude se točit první oddělení, to byl takový docela jako fajnovej, ano. Fajnový detektivky, který se povedli. Ano. A, to bylo výborně. No a kluci, Pepa Mareš, ten detektiv bývalý. Ano, to píše ten bývalý. To píše, no, tak se rozhodli, že se jim potom stejská, tak tam bude takový skok 6 let. Aha. To nebude následovat rovnou, ale budou tam nějaký změny. Myslím, že to bude pěkný. Na to se... No tak na tom už je zajímavý, že to je často inspirovaný jaksi skutečnýma událostma. Všechny jsou skuteční. No. A to má vždycky ještě takový svůj drive. A co vy teda, tak vy teďko budete na mateřské chvíli? Chvilku se budu flákat, no, teda flákat. Nebudu jo, flákat, to uvidíš. Nebudu to uvidíš. Pracovat, jsem chtěla říct, jako pracovně flákat. Jak šťastně bych řekl, to uvidíš. Jo, vy myslíte jako... Jo. Teď jsem právě... To bych vůbec do vás neřekl. Jo. Teď právě, jaké výročí krtečka, co kreslil pan Miller, že jo, tak o něm říkali včera v televizi, že on se bál úplně všeho. Opravdu. No, že byl hrozně křehký, my muži jsme. Ano, no tak bude. My muži jsme. Že on třeba... Taky tím, že žijeme krátce, že jo. Krátce, ano. Proti ženám. To je pravda. To se ukáže, jen co zemřem. No ne, tak to je vždycky, že chlap dostane chřipečku, je po něm, no. A žena je těžce nemocná, ale sbírá se a za 10 let je zase ready, oni mají daleko. To je pravda, že ženy vydržejí víc, no. Jo, asi musí. Jsou taky víc potřeba. No, to je pravda. No, tak... On byl tak křehký, že si třeba vůbec nepouštěl televizní noviny, protože se bál, že tam bude nějaká špatná zpráva. Dává. A on to jako neunese. No to trošku chápu. To se mi stalo včera, jsem byl úplně smutný včera. V novinách psali, že umřel pan Jo-o. Jo-o. Jo-o, to není Jo-o, ono, to je Jaromír Jo-o, cirkus. Ano, cirkus, já vím. Tam psal, zemřel principál cirkusu Jo-o, zemřel na covid. A já mám hrozně rád cirkus, ale starý cirkus. Klasik, no to už nebude, to je zakázaný všechno, kvůli zvířatu. A, si stěžovali tygři a sloni, nebo co? Možná se stěžovali. Já jsem nejlepší číslo, co jsem viděl, cirkusový, co jsem nejvíc miloval, bylo, já to řeknu, byl to cirkus Šimek v Nový Pace, to je takový malý cirkus. A pan Šimek dělal všechny ty, oni dělají všechny ty čísla, mě to okouzluje. On už měl bříško, on tam dělal nějakého špicara na jedné ruce, teď se starají o ty zvířata, mě to teda, já nevím, máte to rád? Ne, já to mám hrozně rád. To prostě voní jako... No, ano. A ono to je blízko k divadlu strašně, ono je to hned vedle. To je hned vedle, no. A
A on měl drezuru a měl dva koně a dvě lamy. Aha. Jo? A ty lamy byly úplně blbý. Oni to vůbec neuměli, to číslo. Jo? A víte, co se říká v IT, když jste blbej, tak říkají, že jste lama. Jo. Když vám to nejde v IT, tak píšou, to je nějaký lama nebo nějaká lama. No, pardon. Ale a to číslo vypadalo výborně, protože on měl teda ty koně, ty uměli dělat takový tím bičíkem, že on měl ten livrej, že si na to vzal, se převlíkal, jako, že jiný někdo na to číslo. A ty lamy přišly a úplně blbě sledovali ty koně, jak dělají ty otáčky. A tak mimoňsky tam šli a on jednou prásk bičem a vběhli dva ty zřízenci, měli taky ty livreje, to uměli kecky, pač na kalhoty už nějak jako nebylo, to bylo jen to, chytli ty lamy za ty uzdy a celý to číslo uměli ty, takže to bylo číslo pro dva koně, dva zřízence a dvě úplně blbý lamy. A uprostřed stál ten hrdej pan Šimek, okolo běhali ty zřízenci s těmi lamama. Ukazoval, že i lamy to dokážou. Je když... to tak okouzlilo. Ne, to je a mělo to něco jedinečného v sobě, ale tím, jak zakazují ty zvířata, že prý je tam tejra a tak dále, jak to skončí. Nebo skončilo svým způsobem už. No, nevím. Ale na to stranu poslední zpráva, já jsem koukal, že v Německu zelený říkají, že obytný domy jsou vůbec neekologický. Jako rodinný domky, že tam bydlí málo lidí. Čili budeme všichni v zelených sídlištích. Jo. Teda nebudem, ale oni by to možná rádi. A teď jsem to čet, že německý zelený, který jsou silný, tak říkají, že rodinný domek, že to je neekologický, že tam bydlí jenom jedna rodina. Tak to je dobrý, my jsme na ty chatky výhodně. No, tam se vejdu jenom já. No, tak bude to výhoda, ty chatky budou určitě jako ekologický. Kadibutka. Korta kadibutka. Myslím, já jsem ta kadibutka jenom tak, když už jsme u toho, kam jste vedl odpad? Ne, kadibutka přece má suchou jímku. No, díru nějakou. Jako. Díru. No, to dneska nejde takhle. To právě je velice ekologický, ten no, to přirozená. Jste si učil, a věděl to hygienik, že tam je takhle prasárna? Hygienik tam nebyl, ale nějaký bezdomovec zjistil, že se to dá odlígrovat a asi týden tam bydlel. Vevnitř. No tak podej, no tak tam bylo útulno, teplo, nefoukalo, lepší než být venku, ale to by vám vysvětlili, že tak jestli udělat díru, dneska už nejde. Fakt to. No vůbec udělat díru je problém a na tohle už vůbec ne, protože můžete ohrozit podzemní vody, zemědělské pozemky, sousedovo zdraví, toho je. A vědělo o tom povodí nejbližší řeky. Oni vždycky mě píšou, že musí rozhodnout povodí Vltavy, který to mám asi 30 kilometrů. Jestli si smím tamhle na zahradě udělat budku nebo co? No, tak... A tyhle... Ty, jako ty by mě neuživili. To je prostě, když si nezlomí nohu, tak se jim prostě... Ne. Ale tyhle ty jsou oblíbený, ty čivavy, ty malý pejsci takový, že jo? Nebo dámy to mají rády, že to je malinký pejsek a že si ho může vžít, že si ho... Tak ty zastrpej na to, že jsou malý jak, jako? Tak ty mají různý problémy, když se budovají v ortopedii třeba, tak tam mývají dost často problémy s kolenama, takovou dědičku. S kolenama? To vypadá, že já mám jako čivava teda. Prostý, no tak... Takže to se pak taky operuje. A s kolenama, protože mají malinký kolínka, oni nebo co? Vyskakují češky. Češky. To jsou tyhle ty kosti, jako ty jablíčka, oni jim skáčou jakoby ven z toho místa, kam patří. No, jakože jsou malinký a ty nohy mají trošku křivý, takže oni ty češky se neudrží tam, kde mají, takže ten pes... By bylo lepší, kdyby byl furt doma teda. No, to v ní občas taky bývají. No. Moc se no a doga nevíkají. Teda, doga by to měla mít dobrý, tam má velký češky. Ta zase ty češky nemáš tak často, no, ty zase mají jiný, ty se zase trochu bortějí jinak, no, ty kosti, protože oni rychle rostou, on vám vyroste během roku třeba, jako on se narodí, má to půl kila nebo kilo a pak má najednou 80 během roku. No. Já vím, jo, takže vlastně v rámci toho fofru se to taky může objevit nějaký problém. Přesně tak. No ale tak tyhle exotický zvířata, to taky někdy tam může přijít zvíře, který člověk vidí poprvé v životě, ne? No, je to všechno pak jinak, ta medicína, myslím tím. No. A ta představa, že ten veterinář jako vyléčí komplet všecko, že jako na staromáku ty koně, pak ty holuby zachráním, k tomu operuju psa. Ne, to už jako nejde takhle úplně. No, když to chcete dělat pořádně, tak malinko se na to musíte specializovat. A říct, aspoň řekněme ty psy, kočky a... k tomu třeba ještě nějakou specializaci navíc konkrétní obor. A řekl byste tak jako, tak já bych tipnul, že kočky jsou méně nemocný než psy.
No, říká se, že mají 9 životů, no. To taky, no. Jo, jsou, a že vždycky dopadne na nohy. No, tak... Jo, když jsou to takový ty bytový kočky, tak ty v podstatě jako přijdou jednou za rok na nějakou prevenci, pak se dožijou 20, pak jim selžou ledviny nebo něco a hotovo. Mm-hmm. Ale v zásadě se moc neléčej, teda celý jo. život. Ale kočky jsou už jako odolní, nebo míň tak citlivý než psy, ne? Jsou míň přešlechtěný, jo, taky. Mimo, taky, jo. Si všimněte, kočky jsou vlastně všechny dost podobný, ty kočky. Ano. Občas trošku kratší čumák, občas větší nebo delší chlupy, ale furt je to kočka. Ano. Ale u těch psů to kolikrát tak nějak no, to je nevíte už dneska. No, to je pravda. To je to a takhle, kdybych si chtěl koupit psa a chtěl mít klid, že bude zdravoučkej, tak kterou rasu byste mi doporučil? Já bych šel do útulku pro ořecha teda, jak jsem říkal. Kdybyste šel pro ořecha, jo? No, já, jo. A proč do útulku? No tak, že bych mu ještě jako pomohl, že ho zachráním. Oni se to ořeši tak běžně neprodávají, jo? No tak já si ho chytnu na ulici, ne? No, nevím, co budou říkat zrovna ty lidi, se podívám, jak běží, jo, ale, že? Nevím, co budou říkat ty lidi, kteří ho tam venčejí zrovna, ale... No tak... No ne, oni většinou u nás neběhají ve velkým... To je... To je, pane Skalo, jednoduchý. Oni přiběhnou usazený, neviděl jste pejska, říkám, jakýho pejska? Hodím si tu tašku na rameno a jdu. No ne, takže... No, tak tyhle ty křížený, ty jsou jaksi nepoměrně zdravější. Jo, no ono to... taky, protože s nima asi nemá tolik moc kdo chodit, protože to nejsou tak vzorní chovatelé, ne? No, já myslím, že ne, že ne? Jako to mají lidi, kteří je mají rádi, chodí s nima, ale oni zase tak nemají úplně proč, jo, tak, protože jsou právě zdravější. Jsou zdravější? Je to takhle, no, spíš bych řekl, že ono, když si koupíte, já nevím, nějaký takový to hodně vyšlechtěný. A kolik stojí tlemy, dneska taková čivava, kolik stojí? To vůbec netuším, já s tím neobchoduju, já vůbec nevíte, nemám páru. Já to nevím, my máme nalezence, právě hezký, jo. Želink, univerzální černý pes. Ideál. Jo, a přežije jo. všechno. A my jsme měli čivavu, už nežije, právě za 3000, no. No a to asi před 30 lety, ne? No. Od té doby šli čivavy nahoru, my dolů a čivavy nahoru. No, kdy to bylo, prosím tě? 2 nebo 3 roky zpátky, no. Opravdu? Buk, no jestli to byla čivava za 3 litry. No právě a byla... To je ten případ. No, vypadá. Od maminky, byla prostě nevyvinutá, nebyla dokojená, nebyla očkovaná a tak dále. A hned druhý den, co jsem jí přivezla od někač z Opavy, tak umírala, já jsem s ní musela hned na veterinu, na kapačky a... Ne druhý den, jo. Mhm. No a tak se to s ní táhlo celý život, až nakonec prostě natáhla bačkorinu. Prosím vás, pane doktore, ono to, já znám paní, ta se zadlužila kvůli nemocnému psovi. Udělal si velký dluh u banky, kvůli tomu, že pes byl dlouhodobě nemocný. Ona si na to půjčila, pes se uzdravil, ona z toho onemocněla potom. A pak už nevěděla, nikoho splácí, ale to dneska je tohle nebezpečí, že jo? Jo, jo. Dá se říct, že to je taková nejdražší operace. Tak různý operace, ty ortopedické operace patří mezi drahý, třeba na totální endoprotéza, kyčle. Oni se dělají taky? Dělají, děláme to, no už. A nemáte tam bokem nějaký od dogy něco? No, dalo by se vybavit, pak to proberem, když tak. No. Že byste mi to hodil, když tak? Uvidíme, no. Tak asi jiný pes by nepřicházel v úvahu, a doga by šla, ne? Že jo, já myslím, dal... že by se to vyšlo akorát. Co? No. Bych potřeboval, kdybyste měl rentgen dogy, tak bychom srovnali její a můj, aby mi to nečvantalo potom v krčku. Jo. Ale a z čeho to mají ty pejsci, jako taky kvalitně jako lidi? U artrózu kyčlí? Ne, ten kloup uměl. To je stejný. To je stejný materiál. Ono to dělají většinou i firmy, buď ty samý, co dělají lidský implantáty, nebo specializovaný veterinární, ale v principu je to vždycky buď chirurgická ocel nebo titan, z toho se to dělá. A takový plást, takový polyetylen nějaký. A který pes má největší koleno? Největší kolena? No. Asi ta doga, ne? Cože? Asi ta doga odhadu. Doga, jo, no a to má německá. Malý. Ne? A nebo irský vlkodav ještě bude asi velký hodně. No, to je malý, ne? Pro člověka. Jako. No, ale ty kolena se moc nedělají u psů, spíš ty kyčle teda. Spíš, no, kdybych si dal kyčly do kolena. To by se chodilo rozblbět. No tak kloup asi. Jako kloup, no. Tak já nepotřebuju tančit, stačí dojít někam na tramvaj. Nebolelo by to. Co? Nebolelo by to, ale už byste si moc nezachodil teda. No, no tak nutný chůze bych udělal, ne? Tam kam takový kratší docházky nějaký. Ještě zvládnu. To spíš dojel, no. Jo. S tím kolenem v kyčli by to šlo blbě, no. Nebo opačně. Ale koním se taky asi dělají ty klouby. Ne, vůbec. Koním se nedělají. No, koně taky máme teda. Jo. No. A tam se klouby nedělají. A tam se klouby nedělají vůbec, no.
Těm by se mohli dávat lidský. No ale to, ono by to, to je tak těžký to zvíře, že to, jo, to by se nezvládlo. No takže oni se dělají takovýhle vlastně věci, které se dělají lidem, už se dělají více. Jsou dost drahý právě, no, že to už pak musíte zvažovat. A co třeba? Jako jo nebo ne. Co no. Transplantace třeba? To se nedělá zatím. Nedělá. Dělal se to nějak experimentálně v Americe, třeba transplantace ledvin u koček právě, protože tam je to u nich častý ty problémy, ale jako běžně se to nedělá. Ono je tam samozřejmě problém s celým tím komplexem jako dárce. Máš a z čeho kočku bolej ledviny, když my si dáváme na sebe kočku, když nás bolej ledviny? Oni nebolej. Si dáváme, protože oni mají bordelu ledviny, tak my si to dáváme pak. Už tu staženou asi se tam dává. No a čím to je, že trpějí na ledviny? No prostě je to u nich častý, to se nedá říct, no, to je, oni neprochladnou, to ne, to mají ty bytový no. kočky, takže to je prostě tak, že jim postupně ty ledviny odcházejí, až úplně jsou kapacitně v háji a bohužel. To zvíře umře, no tak jako lidi končí na dialýze nebo na transplantaci, tak my u koček to bohužel takhle léčit až neumíme. Neumíme. No a to je otázka času jenom, ne? Kdo bude moc si to dovolit finančně, jak zaplatí dialýzu? Ale já když jsem začínal, tak se už o tom mluvilo. A to už je drahně dlouho, 24 let, co jsem začínal a musím teda říct, že se to moc neposunulo. Teda ne. No a tak ty operace stojí peníze a tak dále, no ale pak jsou takový ty vleklý onemocnění, který taky toho majitel přijdou na hodně peněz, že jo? A je to jaksi napováženou třeba, jestli to není na úkor jeho dětí a tak dále? Tak to já úplně neřeším. Ne, já vím, ale že pak se objeví s dětma, že má chřipku, abyste mu něco předepsal. Jako, že bych trpěl úplně výčitkama. Ale on vlastně veterinář je dražší než normální doktor u nás. To bych neřekl teda. Ne. No, když to přepočtete na tu zdravotní pojišťovnu, že... No, na pojišťovnu. No, právě, no. No ale právě, jako jinak no. to rozhodně. Ale když přijete jako člověk doktorovi, tak vám to daj. Když přijdu k veterináři, tak vy mi naučtujete, jako kdybych byl doga, nebo co? No, ona je taková ta iluze, že jako se to neplatí, ta zdravotní pečovna. Ne, to já vím, že se platí, no, právě, no ale neplatí se tak, jak si přímo. Platí se v pojištění, jo, no. Jo, přesně, no. A je tam ten solidární systém, že jo? Že... Já ho znám výborně. No. Já jsem tak solidární, až mám někdy slzy ve očích. Ale počkejte, a teďko třeba... V Praze jsou ty zvířata víc nemocní než na venkově? To ne, to ne. Si myslím, že asi ne úplně, ale tak v Praze je asi víc zvířat celkově, že jo? No celkově. A ty lidi to tam mají víc jako ty miláčky na tom venkově, možná, ono už se to taky samozřejmě vyrovnává s těmi městama, ale jako jsou víc ty psy takový na venku, na zahradě, u boudy třeba, takže se tolik neřešej. Neřešej. A mně se zdá, že u nás má hodně lidí psa. No, jako v evropském měřítku. Jsem to nějak čet, že je to snad úplně nejvíc spolu s Francií a možná, že jsme ji přeskočili Francouze. Jo. Já nevím teda přesně, proč to je, já už jsem na tím mockrát přemýšlel a já si dokonce myslím, že to je možná tím, že ta veterina u nás není tak strašně drahá. Jako. Jo. Že venku je to strašně drahý, teda pekelně, fakt. Takže vy myslíte, že proto jsou venku v tom opatření? Oni si to rozmýšlejí, protože oni fakt, když ten pes onemocní nebo ta kočka, tak za to teda platí jako významně víc. No a jde si vás zavolat taky domů na pohotovost? No, jako? Mně teda ne, ale jako, já domů nejezdím. Ne, že kočka kucká, takže bych zavolal. Jo, jsou kolegové, kteří to dělají, ale když kočka kucká, tak to je moc drahý, bych tam jel já. No ne, tak je zima, já se s ní nechci vláčet, aby se ještě nepřistydla. Jasně. Tak bych vám zavolal, jestli byste to tak vláčet, já v té zimě to bude taky, no, dobře, tak mě, to se nevyplatí. Jste neměl dělat veterinu, hele, no, tak položíte život za moji kočku, no. Já radši budu sedět u nás a počkám, až tam přijedete. No ne, tak položíte život za moji kočičku, ale tak je to poslání, ne, no, jako veterinář. Je to práce, no, tak snažím se pracovat, ale nejezdím. Tak... Nejezdíte. No, nejezdím. No to je. Ne, jako to takový dobrý, jednoduchý, spolehlivý, v pohodě. Osvědčený lety. Kolik stojí kastrace kocoura? A to je různý, já tady nemůžu, nemáme nějaký cedník. Ne, tak plus cení, minus, no, abych věděl. Je jako, plus minus. Já nevím, okolo 2000 třeba. Jo, 15, no, to za babku. To se vyplatí, no. Jo. To se fakt vyplatí, protože jako, když to jsou... No, no, to když se zmete, že vám zničí celý byt, že jo? No, přesně tak. Musíte kupovat koberec a všechno, co je vládky. Nám jsou vděční vždycky, no. No, ale vy ne, tak vy máte ale kocoura. No, vykastrovaný, jo. No, vykastrovaný. A dobrý, jako jo. Jo, jako ono taky někdy vám ochrne čich, takže vy už to pak necítíte. No, já totiž ten... To je, jak ty lidi odebřou a říkají, pojďte dál, a tady mám kočičku, já si říkám, to cítím už dávno. Ale já mám jako výhodu vlastně, protože já mám chronickou rýmu už od malička. Vy máte chronickou rýmu. Já i bez covidu ztrácím v podstatě čich permanentně. Tak vy můžete mít nekastrovanýho. No, ale nemám ho, protože zbytek rodiny normální. A vy nic se cítíte jako? No, málo strašně teďko. A tak to je dobrý, ne? No, na tyhle kocoury je to fajn. Na tyhle. Byste si mohl odevřít kocouří ambulanci takovou. No, v podstatě jo, ale jako jinak mi to trochu občas chybí, no. Tak nějak. Ten čich. Když něco jíte, tak je fajn, když to cítíte víc. No to rozhodně. No, takhle jsem to myslel. Jak dlouho jste bez čichu?
Mně to tak postupně odchází, už asi 10 let mi to odchází. No. Takže... A tak jste se mohl stavit u doktora? Já jsem se stavil, on mi dal léky, ale jako pomohlo mi to na to, že nemám tu rýmu takovou, ale zase na druhé straně cítit už moc necítím stejně, to už se mi nevrátilo. A tak zkuste nějakého kolegu veterináře. Já myslím, že s tím se nedá dělat ale vůbec nic. Jako. No ale čich je dominantní u psů, tak nějaký expert na čich? U psů je dominantní, ale když ho pes ztratí, tak už se s ním taky nedá nic dělat. Dobře, tak u psa to nemá jakou cenu, ale u vás by to za to stálo, abyste ještě něco cítil. Ale já myslím, že to už zvládnu bez toho čichu. Jo, no, jo, že už dojedete bez čichu. Jo, jako. Přesně, jako když vidím na operaci, jak je to dobrý. No je to lepší. To nemusím, no. No to je pravda, je to ideální. A třeba, když přišel s křečkem. No, jako takhle, já bych se na ní podíval, ale úplně bych nejradši, no to se ještě blbě poznává, takže bych vás nejradši poslal ke kolegyni, která ty křečky dělá líp. A to je specialistka na křečky? No tak, specialistka ne, ale věnuje se tomu víc. Já jsem takový jako na tyhle věci málo trpělivý, ani se tomu úplně nevěnuju rád, takže já mám rád takový ty věci jako... Jak říkal pan Hanu, že když vidíte ten výsledek, jo, no, to je fajn. To chápu, ta chirurgie je v tomhle fajn, že vlastně no, vy chápu, no. Něco dobře, řešíte, ale vyřešíte a vidíte to. Zase fascinuje, že chodí lidi s nemocnýma krysama třeba. Choděj, no, pravda. No. Má nemocnou krysu. No, tak léčí mi krysy, já jsem operoval hodně už. Vy jste taky operovali, a co jim bylo chudinka? No, nádory mají furt. Oni se dožívají malý, jako opravdu málo věk, to znamená, oni jsou do 2 až 3 let, řekněme. Tak, no, když má ve 2 letech nádor, tak se dá ještě se pokusit mu to prodloužit o něco, tak mu ho vyoperujete a dobrý. No dobře, no to když má nádor, tak to chápu, no ale tak je to zvláštní, že někdo nadává, že jsou všude krysy a druhý s nima chodí doktorovi, ale... Já kupuju... Tak co s tím, jděte ke kontejneru, tam je plno zdravých, že jo? Já to dávám krajtě, že jo? A ten má chudák, kdo má nemocnou s nádorem, no tak si ji vyměň za zdravou kontejneru. To jsou ty paradoxy života, že jo? Já to léčím a na druhé straně to kupuju a dávám to krajtě, no. Takže jo, to pak dáte krajtě, jo? No ne toho samýho, že jo? To je nejlepší. To já nedělám toho samýho. No to je pravda, no, to si dá, je pokoj, no. No. Takže bohužel to takhle chodí, no. Je potrápení, no to je pravda vlastně. Ono se to dá vyřešit v tom koloběhu. Ale to si zvyknete na to. Jo, no tak já tak úplně nám mě to zaujalo, že lidi chodí s krysama, třeba jsem taky si říkal, jak si vyměň za zdravou, těch je všude. Jo, no tohle, kdyby jsem jim řekl, to by asi neslyšeli rádi. No, no to nejde, no tak je to domácí mazlič. Prostě má dětma, že jo, když přijdou ty plačící děti a teď jako musíte tam zachovat nějaký dekorum toho křečka nebo ne. No ne, no tak, jako jo, tak zvíře, že jo. To je tak taky zvláštní, že jo. Tak a můžete vy si dovolit dát třeba v ordinaci pastičky na myši někde? Jako třeba v čekárně, kdybyste měl co? By nám tam běhají psy, takže by mi tam potom běhal pes, který má za co. No to by jenom zahlídli, ježišmarja, on tu má pasti na myši. No to, to by nešlo, že? Ne. To je tam, když přijde myš, tak když řeknete, dobrý den, co vám je? Když co vás trápí? Majitelec. Nebo čeho, koho je ta myška? No třeba, to by se dalo takhle. No nikoho, to je sousedovic tady. Ale občas se tam objeví samo zvíře, třeba ten můj kocour, který ho mám, ten starý, tak ten se mi tam, to jsem měl takovou večer službu do 11 mám. A v 10 večer odevřu do čekárny, už tam nikdo nebyl, ale byl tam přepravka, v ní můj kocour, teda současný můj kocour, já jsem ho neznám v té době. Tam byl v přepravce? Jo, tam byl v přepravce, no. No tak to bylo osudovění. No, já jsem teda šel volat do útulku, ale zase, no, to dopadlo, takže končil úraz. No, tak, to je, pro něj je to výhra. No, tak další příběh, že jo, takový. Vy máte teda jenom krajtu doma? Ne, mám ještě toho koně, ale to nemáme doma. Máte úplně koně, jo? No, koně tam máme, teda venku samozřejmě. A co, to jste koupil z druhé ruky nebo nový, jo? Tak novej úplně není. Nebo jste ho léčil? Je z chuchle po dostizích, to jsem koupil teda dceři, no, takže ona... Vy můžete říct, to je špatný kůň, Já na tom koni nejezdím, jezdí na něm dcera a máme ho teda ne úplně v paneláku, takže ten je jako mimo trochu. A pak máme 2 kočky, jedna je taková, no obě 2 jsou takový zachráněný vlastně. Jo, ale 2 nejdobrý zatím, jo. No, kocour je starší, tomu asi 11, ten je v pohodě, takový vypasený, a kočka je, to je taková zachráněná taky, že takový ten příběh, jak to mají lidi rádi, tak mi ji přinesli fakt jednou do práce s tím, že ji paní našla, ona ji nosila v takovém tom kýblu klasickým 10-litrovým, a že jako jí přejelo auto a ona ji tam našla na té ulici. Aha. Takový malý kotě, to bylo relativně asi půlroční teda v té době. No, takže jí dáme do útulku, ale mě jí bylo nějak líto, ona byla taková milá, tak malinká. Měla zlomenou pánev na 3x, stehenní kost, krček stehenní kosti měla zlomenej a měla voca zlomenej, celá byla rozsekaná, tak jsme ji nějak dali dohromady, odoperovali jsme si. No dali, vy jste ji dával dohromady. No, já jsem si dával dohromady. Jste tady dneska sami šikovný, ale... Jo, manuálně. Teda dělá kadibutky, to není tak jako to, ale... Bych možná nedal teda, ale jako... Máme taky 2 kočky, které jsou to, a jedna má 3 nohy. No, a to s tím jde v pohodě.
Dává to v pohodě? No, já jsem dávaj. Se bál, jestli to jako jde. Takhle, dál... celkově má tři nohy jako. No. Ano, celkově. Jo. Po jednu nožičku přišla někde. Ano, ona je nalezená, to je Eliška byla zachránce, viď, zvířat. Všeho, takže co jsme... Všichni spolužáci nosili Elišce zvířata a my jsme byli ty... Ona se viděli jsme ty rodiče, co to všechno přijmou. Že to akceptoval, ano. A on ten Justin je trošku jako je autista a asi ho něco přejelo, byl u nás asi 14 dní. A on, když se něčeho lekne, tak on běží do toho, místo aby běžel pryč. Čili on zápasí se směrama jako. Hele, kocouři se... Kocouři mají takový mu jakoby autismus, sklony, on se to u nich samozřejmě není diagnóza autismus, ale oni se tak chovají někdy. No. Když se jako něco trochu změní, tak oni se zhroutí tak trochu psychicky a chovají se dost nestandardně kocouři. Vida. Jo. No. No a on se ale měl tu nohu úplně rošmelcovanou, zadní, a byl ve sklepě, schoval se, viď, a jsem říkal, tak co s tím, jako... Tak jsme ho vzali k doktoru, nalezenec od popelnice, že jo. Říkal, no tak amputace, já jsem říkal, přežije to? Oni říkali, no, nejspíš to přežije. A říkal, nebude chudák s těma třema? Ne. On to vůbec jako nehodnotí, ten Kosov. No, no a protože moje žena je rozumná žena, tak řekla, jo, pak ta amputace stála 8 tisíc, to byl nalezenec a stál po 14 dnech 8 tisíc. A Jana říkala... Kde najdete, hele, no? No to jsou dobře investovaný peníze. Jo. Radost, že to. A ona říkala, Jana, hle, bude v narkoze, ne, když jako mu řežou nohu. Říkala, no jo, tak ho vykastrujte rovnou. Jo. No a říkala, jestli bude jíst, tak se z toho dostane, když tak umře spíš ze šoku, než z toho. Dostal se z toho, volali, je hotový, Jana pro něj jela, přivezla ho domů, vysolila tam, že jo, za tu nohu a přivezla. A ta nejstarší Jana přišla a říká, tak jsme mu uřízli tu nohu a tak jsem ho nechala rovnou vykastrovat. A Běta, ta nejstarší dcera, říká, ten měl ale blbej den. To je, ale to měl teda. Prosím vás, ale já měl kocoura nekastrovanýho, on nám udělal značku. A my jsme museli ten kus koberce vystřihnout a pak už jsme ho dali vykastrovat, protože říkali, že to je jediný... Jsou takový skoro akutní operace, protože oni ty lidi, když to odkládají dlouho a ten kocour najednou začne, tak to je fofr. Ale já to mám nevěřil, být, že normálně. To může být něco tak strašně silného a my na to lili furt něco a to je bylo beznadějný. A pak už jsme všichni byli jako kocourcejti, celá rodina. A pak nám někdo řekl, to musíte vystřelit nebo vyhoďte celý koberec. No, je to hrozný. No. Někdy, když tam ty lidi přijdou s tím nekastrovaným kocourem, to už z čekárny cítíte, že to... Že už jsou tam, jako. No, a teď ty lidi, že jo, v té čekárně, no. A proč to je tak strašně silný? Podle mě, aby oni si to teritorium fakt jako dokázali tak echt pořádně. Na dlouho, teda. Jako, aby to tam vydrželo. A kdy on tak začne značkovat? V jakém věku? Uměrně okolo toho... 10. měsíce, 9., 10., 11. měsíc, takový ty ušlechtili něco později, co ty běžný venkovský třeba trošku dřív. No. Nějak cítí kočky, tak je to stimuluje. Že? A on pak pořád značkuje, že? No furt, celý život. No. Teda, když ho vykastrujete, většinou no přestane, tak... ale jako do té doby on... No ne, tak aby je vykastrovaný značko a to by bylo na zbláznění. No, často dělají taky. Taky. Když vykastrujete toho už staršího třeba z kocoura, já vím, najdete nějaký vykastrovaný a on je zvyklý si tak... učurávat, a to nejde, on to dělá celý život už. A potom. To z něj nejde nějak vycucnout tohleto? No to teda nejde. Aby to neměl, to je takovej smrad. No ale on už pak nesmrdí, pozor. On už vykastrujete, přestane smrdět. No, tak to mi je jedno, to ať si značkuje, no, si to nesmrdí. Jako, no. No ne, tam mouchy padaly mrtvý vždycky. Tam vlítla moucha, hned se skácela. Bylo hrozný, ale to se člověk úplně motá hlava, jak jo, to smrdí. Jo, to tvrdý, no. A on to dělal v dětském pokoji, jako on věděl, kde zautočit. To oni do postele chodí kolikrát. Do postele, no, no taky. No, to se furt převlíká a takhle, no, hrozný je to. No ne, tak ale co to je, tak všechno se umí kloubit, to vytáhnout nějak, aby už, nebo nějak to neutralizovat, aby to nesmrdělo vůbec. To, jako tou kastrací to jde spolehlivě. No, to je dobrá věc.